Já si jdem videa a dneska si ukážeme, jestli takzvaně tady tohleto duplo je tak hrozný, jako se zdá. Protože v poslední době, co jsem na TikToku, tak vidím, že tady to, co teďka začal vyrábět Kinder, nebo co to je, tak to nemají rádi lidi. Tak to dám prostě tento okoštovat a uvidíme. Co nám zbývá? Já jsem si k tomu vzal tady kaprisan, abych to mohl teď něčím zapít, takže tak. Já si myslím, že můžeme nějak začít, takže jdem teda duplo. Já k tomu nemám slov, no. Dejte odběr a like za to, že mám tohle, nebo za to, že vůbec zkouším tady ty věci. Který mě otrávějí určitě. Duplo! Bílá čokoláda, kámo. A jo, pí. No, tak to nemůžu okoštovat. Hej, to je jako kdybyste si vzali sušenku z normálního obchodu, akorát v tom je předaný mlíko. Jsem čekal něco unikátního, kámo. No nevadí, no, tak já to rychle sežeru. Jo, a mezi tím, co to točím, myslím, že si zasloužím odběr a like. Já tě vidím, dám ti 10 sekund. Dal? Doufám, že si dal. OK, takže bílý duplo jsem sežral během chvilky, ono to bylo třeba minutku, 2, no. A teďka jdem sežrat to černý. Bude teprve extrém. Pamatuju za toho vole kaprisana. OK. Je to dobrý, no. Ej, když tak, pokud byste chtěli něco, abych to okoštoval, napište mi dolů do komentářů, já to rád okoštuju. Takže tak. No a ty vole, to mi jde to píchnout. Tam to někde teče, vole. Zjistil jsem, že to ze zvrchu teče. Tak brčko prostřelovat nebude. OK. Kaprisan dobrý, no. Česká klasika. Říkám si, že na to černý duplo, že jdem ho rozdělat. Připadá mě černý duplo, protože jsou všichni černý, vole. Kámo, to je rozteklý jak magor. Kámo, čum, to je rozteklý. Ne, je to docela rozteklý. Tak jdeme rychle žrát. No tak to bude to stejný, vole, jako ta bílá. Prostě sušenka. Akorát prostě s černou náplní. A stojí to všechno dohromady jenom 11 korun. Proč jsem platil 39? Tady pan Kaprisun docela hodně stál, vole. Nevím, kámo. Podle mě ta bílá byla lepší. A není to z toho, že mám jako nějaký mléčný zuby nebo něco takového. Prostě bílá čokoláda, no. OK. Takže teďka jdeme ještě rychle dopít ten kaprisan a řeknu vám, jak mě to celý chutnalo. OK, no, dohromady mě to stálo něco okolo 32 korun, nevím, nějak tak. A teď vám řeknu, jak mě to všechno chutnalo. Takže, bílá čokoláda. Jako, dala jsem, není hrozná, ale dala se. A co ta černá? Hele, je skoro stejná jako ta bílá, akorát trošku dávám toho míň, protože prostě, chápete? No a teďka ten kaprisan, come on, kaprisan 10 z 10, takže dejte odběr, like a třeba někdy jindy, zase na shledanou a
odběr a like. Čau čau.